Jmenuji se Zdenka Bártová a představuji vám projekt druhá etapa výstavby basketbalového hřiště. Naše městská část Černovice má více než 8 000 obyvatel a rádi bychom pro děti, mládež i dospělé postavili basketbalové hřiště. Jak za mnou vidíte, máme postavenou první polovinu, ale bohužel radnice nemá dostatek finančních prostředků na její dostavbu. Rádi bychom, aby děti trávili čas aktivně, žili sportem a neposedávali na lavičkách, nekouřili, nepopíjeli alkohol. Pomozte nám podpořit náš projekt. Děkujeme.